Já vás tady vítám a vidím, že většina z vás je tady ve věku, kdy my vlastně diagnostikujeme první příznaky, což by vás mohlo vyděsit. Na druhou stranu mám také nějaké dobré zprávy, které uslyšíte během té přednášky. Řeknu vám na začátku, že tohle je choroba, která je spojená se spoustou mýtů. Mýtů, které pořád přetrvávají, ať se snažíme přes 30 let dělat osvětu mezi odbornou veřejností samozřejmě, ale také mezi laickou veřejností. Bohužel k těm informacím se člověk vlastně chce dostat až tehdy, když se ho to začne nějak osobně týkat. To znamená onemocní kamarád, onemocní někdo v rodině, nebo slyšel jsem o někom, že. Takže jako do té doby se snaží lidé vlastně vytěsnit trošku jakékoliv informace o nemocech. Ale tady uvidíme, že existují určité typy životního stylu, které disponují k té chorobě. Proto je tam ten název, s čím vším souvisí. No, samozřejmě většina autoimunitních chorob má nějaké genetické pozadí, ale na toto nelze svádět. My máme samozřejmě už vzhledem k tomu, že naše centrum léčí asi 4 000 pacientů, tak máme lidi, kteří mají tu chorobu v rodině, ale většina jich v rodině nikoho nemocného nemá, ale mají třeba někoho s reumatoidní artritidou nebo myastenii nebo prostě jinou autoimunitní chorobou. A pak na konci bude taková provokativní otázka, jestli by nešlo dělat prevenci této choroby, protože v našich krajích je to onemocnění, které je relativně časté. Máme určitě přes 20 000 pacientů v České republice, to znamená, že je to přibližně 100 000 lidí, na 100 000 lidí nám připadá 200 lidí nemocných. Takže určitě by se to vyplatilo, protože ta choroba je i finančně velmi náročná. Řeknete si, asi jsou nějaké drahé terapie, ale ona je nejvíc náročná péčí o ty pozdní stádia choroby, která jsou invalidizující. Takže to je jakoby největší finanční nárok. Tady jsou základní informace. To tedy autoimunita znamená, že váš imunitní systém reaguje proti nějakým molekulám na povrchu buněk vašeho těla a začne je ničit jako nepřítele. Imunitní systém je tady proto, aby nám umožňoval přežít v tom prostředí. A aby to mohl dělat, tak samozřejmě musí rozpoznávat vlastní a cizí. A udržovat určitou jakoby homeostázu, udržovat to, aby všechno bylo v rovnováze. Jestliže ovšem rozpozná nenormálně, čili je to chyba toho rozpoznání, že někde se objevuje něco, co má zničit, považuje to za bacila nebo něco jiného, tak nastane ničení vlastní tkáně a to je samozřejmě špatně. Jak vidíte, tak ten věk prvních příznaků, a to je průměr, to je vršek té Gaussovy křivky, takže máme i děti nemocné, bohužel třeba desetileté, je jich málo v republice, jich není ani 100, ale existuje ta možnost a samozřejmě máme lidi, které diagnostikujeme po 50. roce věku, kde je otázka, jestli jsou pozdně diagnostikováni nebo jestli opravdu ta choroba může vzniknout takhle pozdě. To genetické pozadí netvoří víc než 30%, jak to víme? Protože jsou celosvětové studie na dvojčatech. Víte, že jednovaječná dvojčata to zase není tak běžná záležitost. Má tu někdo jednovaječné dvojče? Nemá. Takže vidíte, že to není běžné. Takže samozřejmě informace jsou nesmírně cenné, protože genetická výbava je stejná. A ukázalo se, že jestliže jedno dvojče onemocní, tak to druhé má jenom 30% šanci onemocnět, ačkoliv vyroste ve stejných podmínkách a má tu původní genetiku zcela stejnou. Samozřejmě, že ona se pak během života vyvíjí trošku jinak v některých oblastech, jako jsou třeba protilátky a podobně, ale přece jenom to nastavení je nejpodobnější z celé té rodiny právě tomu dvojčeti. A tak 70% toho je něco, co je z vnějšího prostředí. A když je to vnější prostředí, tak bychom to měli umět nějak ovlivnit. Ale ono to není tak jednoduché, to si taky za chviličku ukážeme. V současné době existuje víc jak 14 léků pro tohleto onemocnění, ale to pořád ještě nestačí. Vyvíjejí se nové a nové léky, protože zastavit tu chorobu my neumíme vyléčit, ale aspoň zastavit se jí nedaří u všech. Pořád jsou pacienti, u kterých to končí těžkou invaliditou. I když jsou zachyceni na začátku, léčeni od začátku, to se ukázalo, že je naprosto zásadní.
První známky o, no, první zmínky o této chorobě jsou relativně staré. Můžeme tedy považovat toto onemocnění za civilizační? Ono, krom těchto zmínek, pak máme další zmínky až v 19. století, takže tam je potom velká díra. Ale vypadá to, že už v těch islandských ságách, a teď se zapamatujte si z toho, že jsme na tom severu, jo? Jsme tam někde, kde žijí Skandinávci v současné době, tak tam jsou první zmínky o tomto onemocnění. A pak patologické popisy onemocnění pocházejí tedy už z 19. století a Jean-Martin Charcot, nesmírně známý pařížský neurolog, to trošku shrnul, použil ty patologické popisy svých kolegů a vytvořil tu nozologickou jednotku, čili jednotku té nemoci roztroušená skleróza. Míní se tím roztroušený proces v oblasti mozku a míchy a ta roztroušenost je nejenom v prostoru, ale je také v čase. Takže něco se děje, pak se neděje chvilku jakoby nic pro nás jako kliniky. A i když se děje pořád vlastně v tom patologickém procesu, a není to vidět, protože mozek má spoustu oblastí, jejichž význam, nechci říct, že by byl temný, ale není tak důležitý jako význam oblastí, kde máte dráhy pro pohyb ruky nebo nohy. Tam si každý všimne, že mu něco je. A pak jsou oblasti, kde se mohou tvořit zánětlivá ložiska, vy to vlastně nezaznamenáte, nebo můžete být unaveni, nesoustředěni, ale není to něco, co by vás vedlo k lékaři. Říká se tomu, a vždycky se tomu říkalo, demyelinizační onemocnění. To D je vždycky jako známka, že něco chybí. Tak tady v tom případě to byla známka toho, že byl destruován myelín. Ten myelín je tady ty zelené buřtíky na tom modrém vlákně, které je pod nimi. Na co máme myelín? Myelín máme na to, aby vedl rychle impulzy, které vysílá mozek ke končetinám, k oku a podobně. Orgány, které tak rychlé vedení vzruchu nepotřebují, jako je třeba žaludek, žádné myelinizované nervy nemají. Ale tam, kde saháte na plotnu, která je horká, tam, kdyby to vedlo pomalu, tak tu ruku budete mít spálenou, než si všimnete a než ji odtáhnete. Takže tam potřebujete rychlé vedení. V oku, které je vlastně taková evoluční výchlipka mozku, je to prostě centrální nervový systém, tak tam taky potřebujete tyhle ty rychlé vzruchy, protože potřebujete mít v vzorném poli tygra, který se na vás řítí, nebo dneska auto, abyste stihli nějakou akci udělat. Jo? Takže to jsou prostě kusy našeho těla, které potřebují hodně rychlé vedení. Proč není ten myelín všude? Protože zabírá strašně místa. Kdybychom měli míchu plnou nervů, které jsou pokryté myelínem, tak bychom ji měli tlustou jako trup. Takhle měří centimetr. Jo? Takže to je prostě prostorově náročná věc, která je vlastně vývojovým luxusem. Takže když se podíváme na průřez tady tím buřtíkem, tak vidíme takhle krásně proužkované struktury. To je kolmořízlý myelinizovaný nerv. A tohle to je správný vývojově vytvořený myelín, tady je vevnitř to nervové vlákno. Ten myelín se skládá z takových vrstev a ty vrstvy jsou vlastně nožička jedné gliové buňky, která obtáčí to vlákno. Jo? Když se nám ten myelín rozbije, to znamená imunitní systém ho napadne, tak se tohle to celé naruší a to nebohé vlákno je zbaveno schopnosti vést vzruch úplně. Ono to neumí bez toho myelínu. Ono se to umí naučit nebo umí to udělat, takže jontové kanály, které jsou normálně jenom tady v těch zářezech, kterým se říká Ranvierovy zářezy, tak ten vzruch normálně skáče přes ně. Takže to vede rychle. To vlákno umí i to, že potom ty jontové kanály rozstěhuje podél celého toho vlákna. Vlákno obnoví během několika dnů až týdnů vedení, ale vede pomaleji. Takže se zpomalí ten přenos vzruchu. Jaké jsou rizikové faktory pro tohleto onemocnění? Vidíte, že tady s tím bychom si asi dovedli nějak poradit,
ale s nějakým virem si teda úplně poradit neumíme. Víte, že viry jsou v tomhletom jako méně snadno postižitelné než bakterie. Bakterie je taky větší a komplexnější. Virus Epsteina-Barrové je virus, který má po celém světě víc jak 90% nebo 95% obyvatel v sobě. Získáte ho někdy v dětství, vůbec si toho nevšimnete, neudělá to žádnou chorobu. A jenom lidé, kteří mají ten imunitní systém nastaven trošku abnormně, tak vyvinou třeba infekční mononukleózu. Tu má u naší choroby v tom předchorobí před jakýmkoliv výskytem neurologických příznaků téměř třetina pacientů. Ale můžou také vyvinout třeba Burkittův lymfom, častý v Africe, nebo nějaké další choroby. Takže to je virus, který umí něco udělat s imunitním systémem, ale zdaleka se to neděje u všech. Čili 95% lidí má ten virus, nebo možná ještě více, a jenom nějaké malé procento onemocní něčím, co je spojeno s tím virem. A ten virus nezařizuje sám to onemocnění, ale mění nastavení imunitního systému. V současné době se vyvíjí očkovací látky proti EB viru, ale je to tak, že jste schopni očkovat 8 miliard lidí? Asi těžko. Když už ten virus v sobě máte, tak to stejně není nic platné, čili se to týká nějaké příští generace. A vůbec se neví, jestli imunitní systém si nenajde nějakou jinou cestu, aby vyrobil ty též choroby i bez toho, že člověk tento virus je schopen zvládat. Takže to je velká otázka. Na druhou stranu ty ostatní faktory jsou zřejmě lépe zvládatelné. Asi jsme schopni jíst dostatek vitamínu D. Víte, že o vitamínu D se začalo mluvit hodně v době covidu, protože se ukázalo, že lidé, kteří ho mají nedostatek, což jsme teda tady v České republice skoro všichni, takže mají víc náchylnosti k infekčním chorobám. Týká se to i malých dětí, protože těm se dává ten vitamín D v prvním roce proti křivici. A pak se to trošku ignoruje. Dneska už snad tolik ne, ale bývalo to tak. Jedna kapka D vitamínu v prvním roce, a konec. Jenomže křivice není něco, co by u nás byl problém. Křivici rozhodně nemá 20 000 lidí v České republice. Takže tohle ale jsme schopni doplnit. Máme tady málo slunečního svitu a jíme málo mořských ryb. A ten sluneční svit, můžete říct, že celé léto jste venku, ale nejste venku ty 4 hodiny, kdy to má nějaký vliv na to, aby se vám v kůži vytvořil z cholesterolu D vitamín. A dospělí už vůbec, ty jsou někde zavřený v kanceláři. Takže ta představa, že to získáme ze slunce, je naprostý omyl. A navíc kožaři budou varovat před tím, že sluneční svit zvyšuje možnost jakéhokoliv kožního onemocnění, včetně melanomu. Takže tudy cesta nevede, cesta vede přes tu suplementaci. A že byste byli schopni jít lososa mám ráda, ale že by ho jedla denně, to opravdu za prvé finančně asi je dost náročné a za druhé, komu by to chutnalo, když by to jedl denně. Máme zprávy ze středověku, kdy se bránili v Anglii poddaní, že mají tedy příliš mnoho lososa. No, tak to není náš případ, ale prostě to nejde. Takže D-vitamin suplementace a je vhodná v jakémkoliv věku a v jakékoliv jakoby zdravotní situaci, protože se ukazuje, že to je nejenom pro staré lidi, aby měli dobré kosti a nejenom pro ta mimina, aby neměli křivici. Vitamin D je s námi velmi, velmi mnoho let, k tomu se ještě dostaneme. Kouření je asi taky ovlivnitelné. Většina lidí si myslí, že ve vašem věku si myslí, že kouření vůbec nevadí, protože když ve 40, v 50 přestanou, tak jim nehrozí ani ta rakovina plic. Ale to je omyl. Pacienti s roztroušenou sklerózou jsou z 1/3 kuřáci a když nepřestanou kouřit v momentě, kdy jsou diagnostikováni, tak mají horší průběh té choroby, mají větší invaliditu, ubývá jim rychleji mozek a vytváří se jim v tom mozku více akutních ložisek zánětu. Takže to kouření přes zřejmě mikrobiom plic jako epigenetický faktor zhoršuje prognózu pacienta s roztroušenou sklerózou. Další věc je mikrobiom, to se teď hodně skloňuje.
Je to velmi populární věc, montuje se do toho spousta lajků. My ve skutečnosti nevíme, jak vypadá mikrobiom zdravého člověka. Hrozně jsem začal ten výzkum tím, že se objevily metody, jak můžeme genetiku těchto bakterií, které s námi bydlí, a je jich opravdu hodně miliard, tak sledovat. A zjistilo se, že do té doby jsme vlastně vůbec nevěděli, co to v nás bydlí, protože většina těchto bacilů umře, když se dostanou na vzduch. Jsou to anaeroby. Takže teď už jako víme. A víme, že třeba mikrobiom pacientů s roztroušenou sklerózou je trošku jiný než mikrobiom ostatních lidí, ale my úplně nevíme, jaké přesné zastoupení kterých bakterií má být. Samozřejmě se to pozná, když je člověk nemocný, když má třeba nějakou autoimunitu střev, tak tam je to jasné, ale ve skutečnosti, aby vám někdo řekl, že vám dá přesně nadizajnovaná probiotika, tak aby vám spravil ten mikrobiom, tak to je lež. Jo, to je reklama, klamavá reklama, proti které my bojujeme. Vznikla i společnost Česká mikrobiomová společnost, která je součástí České lékařské společnosti, ale víme, že ten mikrobiom je strašně důležitý. My si za chvilku ukážeme, proč je důležitý u té roztroušené sklerózy. Ten mikrobiom je poškozován stravou bohatou na konzervanty. Všechna ta Ečka jsou něco, co ten mikrobiom se tomu neuměl přizpůsobit za ta staletí svého vývoje nebo tisíciletí. Takže to, že pojídáme spoustu těchto věcí a pojídáme hodně fast foodů, kde je hodně soli a jiných konzervantů, tak to je také špatně. Takže to je jedna z možností, jak se poškozuje stěna střevní a pak se do oběhu mohou dostávat věci, které tam nemají co dělat a imunitní systém na ně reaguje a reaguje na ně jako na nepřítele. Obezita. To je zajímavé, na to se přišlo proto, že se přišlo na to, že americké tlusté holčičky ve 14 letech mají větší šanci vyvinout roztroušenou sklerózu než ty netlusté. Tak se říkalo, že to týká jenom holčiček, až to nějak souvisí s hormonama. No a pak se udělala velká studie na skandinávské populaci branců, protože Skandinávci mají registry úplně na všechno a mají 50 let nebo ještě díl. A tak se dá jít zpátky a podívat se na to, jak ti branci vypadali, když vstupovali do té služby. A v dalších registrech najdete, jestli třeba v průběhu života nevyvinuli roztroušenou sklerózu. Tak se přišlo na to, že obézní branec, který je navíc tedy fyzicky méně zdatný, má větší šanci vyvinout roztroušenou sklerózu. Stres. Všudy přítomná věc, všichni jsme ve stresu, učíme se na zkoušky, šéf na nás řve, máme problémy v rodině a pořád jsme ve stresu, málo spíme, tak ten stres samozřejmě hraje roli, to víme. Takže to je další ovlivnitelná věc. A teď, když si představíte, že nám zbyne jenom ten EB virus, který ovšem se tvrdí, že existuje jenom jeden pacient s roztroušenou sklerózou na světě, který nemá protilátky proti EB viru. My to, že člověk ho má v sobě, víme, protože vytvořil na něj protilátky a ty protilátky má. A tak se opravdu tvrdí, že to je vlastně komplikace EB virové infekce, tahle ta choroba. Ale ten vztah mezi imunitním systémem a tím EB virem je velmi složitý. A to teda si řekněme rovnou, že to asi neovlivníme úplně hned. To asi bude dlouho trvat. Ale tohle všechno ostatní je zřejmě preventabilní. Takže tady je velká možnost, jak se k tomu postavit. Proč je ten EB virus tak důležitý? EB virus totiž nese úplně stejné struktury na sobě, ne všechny samozřejmě, ale tady vidíte, že některé jsou totálně stejné jako myelinový bazický protein, což je jedna z bílkovin toho myelínu. Takže strukturálně imunitní systém si to může klidně poplést. Ve snaze zaútočit proti EB viru může zaútočit proti našemu vlastnímu myelínu. Takže tady je to celkem jednoduše demonstrovatelné. To, že riziko pro pacienta se zvyšuje, když mu narůstá titr protilátek proti EB viru, ukázaly studie na amerických vojácích. Americká armáda má neuvěřitelný systém, kdy nastoupíte do služby, odeberou vám krev a teď vám ji odebírají v pravidelných intervalech. A ta krev se skovává. Je to proto, aby se ukázalo, jestli když bude potom třeba se něco dít a ten voják by chtěl odškodnění, jestli to tam nebylo už na začátku. No, ukázalo se,
že pacienti nebo vojáci, kteří měli vysoké titry protilátek proti EB viru, měli nesrovnatelně vyšší šanci během let dospět k onemocnění roztroušenou sklerózou. Tyhle ty práce na té americké armádě, na těch, z těch veteránských nemocnic, jsou nesmírně cenné, protože ukazují nejenom tohle, ale také velké studie na vitamínu D, k tomu se ještě dostaneme. Ten D-vitamin je s námi, jak vidíte, 500 milionů let. On je to vlastně hormon. Vzniká z cholesterolu, tak jako jiné hormony, jako třeba kortikosteroidy, a zasahuje do spousty imunologických dějů. Čili nejenom do té obrany schopnosti, ukazuje se teď, že i některé rakoviny jsou u pacientů, kteří mají nízké hladiny D-vitaminu, daleko častější, a začíná se opravdu uvažovat o plošné substituci vitamínu D pro obyvatelstvo. Protože opravdu v České republice, když i na naší klinice si všichni změřili vitamín D v krvi, když začínal covid, tak za mnou chodili s očima na vrch hlavy a říkali, co mám dělat. Já mám prostě čtvrtinu hodnoty, která je nutná pro ty kosti, ne pro ten imunitní systém. Jo? Čili to je úplně běžné u mladé dospělé populace, že vitamín D je v velmi nízkých hodnotách. A teď ta americká armáda. Zase tu máme možnost podívat se, co dělal vitamin D předtím, než ti lidé vyrobili to onemocnění. A ukázalo se, že jestliže měli nízkou hladinu vitamínu D, tak pravděpodobnost, že onemocněli roztroušenou sklerózou, je daleko vyšší. Takže už tady máme dva faktory. Vysoké protilátky proti EB viru, nízká hladina vitamínu D. A my, když diagnostikujeme pacienta, tak tohle všechno u něj nacházíme. A je to pomocný faktor, není to, samozřejmě na tom není založena diagnostika. Je zajímavá provázanost EB viru s vitamínem D, protože EB virus dokáže imunologicky blokovat efekt toho vitamínu D. Takže tady je potřeba pak přerazit to daleko vyššími dávkami. Tomu vitamínu D odpovídá samozřejmě i distribuce choroby v populaci. Je tam jednak ta genetika, indoevropská populace je nejnáchylnější. V té asijské populaci my vidíme něco jiného. Tam je podobné onemocnění, které je protilátkami zprostředkované. Klinicky může vypadat ten pacient stejně. Vyskytuje se i u nás, ale tvoří sotva 1% roztroušené sklerózy, kdežto oni mají daleko víc těch pacientů. A populace afroamerická je také postižená, ale daleko méně než indoevropská populace nebo hispánská populace, ale pak je ten průběh těžší, to je tak jak u romské populace. Jo? Čili ta genetika v tom hraje roli i v té tížité nemoci, ale co v tom hraje daleko nejzásadnější roli, vidíte, že nejvyšší výskyt je Kanada, Anglie, Skandinávie. To jsou opravdu oblasti, ve kterých je toho slunečního svitu naprosté minimum. Na té jižní polokouli by to vypadalo podobně, jenomže my nemáme třeba z Jižní Ameriky nebo z Afriky, nemáme data. Afričané obecně považují roztroušenou sklerózu za onemocnění bílého muže, takže se tím nezabývají a epidemiologii vůbec žádnou nemáme. O kouření jsem mluvila, že zvyšuje pravděpodobnost nejenom výskytu, ale také špatného průběhu té choroby. A je zajímavé, že to i zvyšuje další přidružené autoimunitní choroby. Ty autoimunitní choroby, protože je tam to pozadí genetické, tak se mají tendenci se združovat. A my vidíme často u pacientů našich i autoimunitu třeba štítné žlázy. Takže to je pravděpodobnější zase u těch kuřáků. Ten mikrobiom je něco, co studujeme v současné době a co je hrozně zajímavé, protože ukázalo se, že ta dvojčata, která mají jedno má roztroušenou sklerózu, druhé ne, takže my jejich mikrobiomem můžeme osídlit myšky, které se narodily v bezmikrobním prostředí. Říká se tomu bezmikrobní myši, pěstuje tady Česká akademie věd, je pěstuje na Hrádku mikrobiologický ústav, a to je nesmírně zajímavá populace. Oni nemají žádný mikrobiom, když se narodí, a vy je můžete něčím osídlit a studovat nějaké choroby. A je zajímavé, že tyhle myšky nejsou nějak zvlášť zdravé, jejich imunitní systém se nevyvíjí normálně, čili ten mikrobiom, který to dítě získává z části od matky a z části hned teda po tom porodu z prostředí, tak
To je nutné k vývoji imunitního systému. A tyhle ty bezmikrobní myši, když osídlíte mikrobiomem ze zdravého člověka nebo z toho zdravého dvojčete a z toho nemocného dvojčete, tak ta experimentální choroba, kterou umíme na těch myškách vlastně modelovat od 30. let minulého století, tak ta se bude vyvíjet daleko bouřlivěji u toho zvířete, které bylo osídleno mikroby od pacienta s roztroušenou sklerózou. Takže my víme, že pro vývoj imunitního systému a také spuštění té choroby je ten mikrobiom strašně důležitý. Ty naše bacily rozhodují o tom, jednak, že tedy nebudete reagovat na každý řízek jako na antigenní podnět, rozhodují také o tom, že neonemocníte, když sníte nějakého bacila, protože oni to umí prostě zlikvidovat a osídlit správně to střevo tak, aby byla chráněna ta bytost, která nese ten mikrobiom, ale oni také rozhodují o propustnosti toho systému, té bariéry střevo-krev. A to je strašně důležité, protože se prokázalo, že u pacientů s roztroušenou sklerózou tahle ta bariéra je rozvolněná. Takže dovnitř do krve a tím pádem i k imunitnímu systému se dostává daleko víc antigenů, než by mělo. A lépe tam vzniká pak ta reakce proti nim. Střevo samo je osídleno na té bariéře spoustou imunitních buněk, které mají tyhle ty policejní funkce, aby se nám nic nestalo. No ale samozřejmě jakákoliv takováto funkce může selhat. Tak, tady vidíte rozdíl v průběhu té choroby u toho zvířátka, které bylo osídleno mikroby ze zdravého dvojčete a z toho dvojčete, které má roztroušenou sklerózu. Jo, to se škáluje podobně jako u lidí, ta invalidita toho zvířete, nejdřív mu ochrne ocásek, pak zadní nožičky a tak dále. A to se tady ukazuje jako velký rozdíl, který je statisticky významně důležitý. Vidíte, že to není tak stará práce, to z roku 2017, to byly takové ty doby, kdy se vlastně začalo uvažovat o tom, že ten mikrobiom má opravdu velkou budoucnost, protože bylo by strašně hezké, kdybychom těm lidem, my víme, že ho můžeme ovlivnit dietou, kdybychom mohli těm lidem říct, budete jíst tohle a tohle a tohle a bude to dobré. Jenomže my se bohužel dostáváme do situace, že tu chorobu diagnostikujeme, jak si ukážeme, i když ji diagnostikujeme při prvních příznacích, s kterými ten člověk přijde k lékaři, tak to je vlastně pozdě. Tak, stres je důležitý, protože se ukázalo, že vede k tomu, že je vyšší aktivita té choroby na magnetické rezonanci, kde my vidíme ta ložiska zánětu. A je strašně zajímavé, že lidé, kteří mají málo pozitivních zkušeností nebo málo pozitivních zážitků, mají větší aktivitu té choroby. A to je něco, co je nepochybně důležité i pro zdraví mozku obecně. Čili pořizovat si příjemné zážitky, a tím teda nemyslím drogové výlety, jo. Tak, protože ty víme, že ten mozek teda jako neposilují ničím, ale naopak mohou vést k jeho trvalému poškození, ale žít tak, abychom se nenechali zblbnout médii, která nás neustále straší a přinášejí nám všelijaké katastrofy, ale abychom dovedli ve svém životě najít ty pozitivní věci, tak to je dovednost, která se vám vyplatí pro ten mozek, pro jakoukoliv chorobu a pro jakoukoliv vaši budoucnost. Čili tohle je strašně důležité. Deprese je u roztroušené sklerózy hrozně častá. Není to proto, že ty lidé si neumějí pořizovat teda příjemné zážitky, je to proto, že tam mají ty imunitní buňky v mozku, které produkují podněty, o kterých se ví, že mohou narušovat tu normální náladu. Oni blokují přenos jednotlivých signálů mezi těmi buňkami mozkovými a vlastně brání třeba tomu, aby se přenášel ten takový, jak se říká, hormon štěstí, serotonin, to není hormon, to je samozřejmě neurotransmiter, čili něco, co transmituje signál mezi těmi buňkami. A tohle to je hrozně důležité, protože to vede bohužel až k 7x vyšší sebevražednosti u těchto pacientů, než je běžné v běžné populaci zdravé. Tak, jaké jsou klinické příznaky? Jsem říkala, že ta choroba je roztroušená, takže jsou roztroušené a mohou pocházet z jakékoliv části toho centrálního nervového systému. Centrální nervový systém je mozek a mícha
A periferní nervový systém jsou periferní nervy, ale oni začínají v předních rozích míšních. Takže ta mícha obsahuje vlastně i začátek té periferie. Sedí v ní to tělíčko té buňky, která vlastně obsluhuje ten periferní nerv. Mohou to být, jak už jsem říkala, poruchy zraku, poruchy citlivosti, hybnosti, ale také svěračových funkcí, rovnováhy, koordinace. Okulomotorikou se míní pohyb očí, znamená dvojité vidění třeba. Jo, tak to je velmi častým projevem všechny tyhle ty příznaky. Mohou být různě kombinované, protože se může vytvořit několik ložisek zánětu v různých částech nervového systému. A pak jsou to takové takzvané nespecifické symptomy, jako jsou poruchy kognitivních funkcí, které ale na tom začátku nebývají v žádném případě moc nápadné, ale pokud je ten člověk intelektuál, tak může vnímat, že se třeba hůře soustředí, hůře si pamatuje a může to značit, že je tam nějaká porucha. Ale není to specifické samozřejmě pro roztroušenou sklerózu. V průběhu doby se to může zhoršovat, pokud ten člověk není léčen. A pak jako v dnešní době je opravdu velmi málo pacientů, kteří by dospěli k demenci ve smyslu takové demenci, jakou vidíme u Alzheimerovy choroby. Ale jsou to poruchy kognice takové, že jim to může bránit vykonávat povolání spíš než to, že blbě chodí, protože když blbě chodíte, můžete si sednout na vozík, ale když vám to nemyslí, tak to moc neopravíte. Jo? Čili ten v dnešní době a dnešní spektru povolání, které je hodně závislé na vašich počítačových dovednostech, tak samozřejmě je ta kognice je důležitější než ta chůze. Dalším takovým problémem je únava, která postihuje 25% pacientů. A je to zase proto, že mají méně nervových vláken, mají méně toho myelínu, čili vedení tím nervem je pomalejší a je namáhavější. A zase ty všelijaké působky imunitních buněk v mozku brání tomu, aby ten přenos vzruchu byl normální. Deprese, o tom už jsme trošku mluvili, další psychiatrické symptomy, může tam být úzkost, ale může tam být i něco jakoby závažnějšího, ale je to v menším procentu případů. A pak se s tou chorobou mohou sdružovat další, jak už jsem říkala, často je to ta autoimunita štítné žlázy, ale mohou to být i jiné choroby, zvlášť v pozdějším věku. A pokud ten člověk tedy žije takovým tím neúplně zdravým stylem života, to znamená, bude kouřit, bude se nezdravě stravovat, tak se k tomu v průběhu té choroby samozřejmě přidají ty ostatní choroby, které trápí populaci. Jak už jsem říkala, tak my, když diagnostikujeme, tak jsme vlastně strašně zpožděni. Ačkoliv je to první příznak té choroby, který vede toho člověka k lékaři. Ukázalo se, že v 5 až 10 letech předtím se objevují takzvané prodromy. A jsou takové nenápadné. Je to ta únava, je to bolest hlavy třeba, ne u všech samozřejmě, je to špatná nálada, úzkost, ale taky třeba časté močové infekce. Čili může tam být něco, kdy ten člověk vyhledává lékaře a ten lékař, protože jde o mladého člověka, jak si s tím moc neví rady, protože jako, když vy půjdete k doktorovi s čímkoliv, tak se na vás bude koukat tak, že jako ve vašem věku máte být zdravý. Jo. Je to bohužel tak. A my se snažíme pořád jako, edukovat lékaře praktické, že to tak nemusí být, ale je to opravdu těžké, protože zase těch lidí, kteří by třeba rádi nepracovali, tak je taky hodně, že jo? Takže ono jako se to opravdu těžko diagnostikuje. Ale ukázalo se, že už 6 let předtím, než ten člověk má něco opravdového neurologického, takže to vede k diagnoze, takže můžeme v krvi najít takzvaná neurofilamenta. Neurofilamenta jsou taková vlákna, která jsou v nervovém vláknu, čili měla by být někde za tou bariérou mozek krev a tam by měla být zavřena a oni se uvolňují do krve, protože ta nervová vlákna jsou ničena. Dlouho to nešlo, protože jsme neměli metody na to chytit jednu molekulu. V současné době máme přístroje, který se jmenuje SIMOA, to znamená Single Molecular Array, to jsme schopni opravdu tu jednu molekulu chytit za nohu a jsme schopni ty pikogramová množství v té krvi najít. A ukázalo se, že tohle
se objevuje u těch lidí až 6 let před prvním příznakem. To se samozřejmě zase ví z těch prací na těch amerických vojácích, protože jinak těžko máte někde skladovanou krev před 6 lety. Že jo? Tito lidé mají také vyšší titry EBV protilátek a nízkou hodnotu toho vitamínu D. Takže my víme, že tam je nějaké období, kde se jakoby nic neděje neurologicky, ale už ta choroba tam řádí. To je takzvané preklinické období. Tomu člověku není nic takového, aby navštívil neurologa. A pak se vyskytne něco prvního, tomu se říká klinicky izolovaný syndrom. Je to buď ta porucha zraku na tom jednom oku, nebo vypadne citlivost, nebo brní vás ruka, brní vás noha. A když vás v vašem věku bude brnět noha nebo ruka, tak vás ten praktický lékař pošle na rehabilitaci a nebude se zabývat, čím to je. A to je potom něco, co my najdeme, když se ptáme aktivně, a nebylo v minulosti něco, co by bylo neurologické. Takže na to je potřeba, učíme mediky pořád dokola, že je na to potřeba dávat pozor, ale nějak se to lidem vykouří z hlavy. Prostě mladý člověk má být zdravý. Těchto událostí pak přibývá a hlavně už po sobě začnou zanechávat nějaké stopy. Ty stopy jsou ta pozvolna narůstající invalidita, která se může projevit jenom v tom, že po 10 kilometrech, který vám dřív vůbec nevadily a ušli jste jich 20-30, tak po těch 10 kilometrech začnou být ty nohy těžký, nebo začnete zakopávat o jednu nohu. Jo? Čili i takovýhle jako věci, které se nedají vyšetřit v ordinaci. Čili když ten člověk si jich všimne, tak samozřejmě to vede k tomu, že se ptá, co to je. No a pak už je tady stádium, ve kterém se mnoho nedá dělat, protože jsou ztraceny rezervy toho nervového systému. Máme určité rezervy, máme jich hodně, máme jich 30-40%. A jsou na to, aby když vás postihne nějaká infekce, která něco zničí, tak aby vám to nevadilo. Jo? Ten mozek nemá buňky, nebo má jich strašně málo, které se umí obnovit. A protože nemá tu normální reparaci, jako má spousta jiných orgánů, tak je samozřejmě nutné pečovat od začátku života o všechny ty buňky. No, nejvíc buněk vám pochcípe v momentě, kdy se narodíte, v tom začátku. Mně se tak jako vytříbíte, jako když prořezáváte les, aby mohly ty stromky pořádně růst, tak jich tam nemůže být nadbytek. Tak k tomuhle prořezání dojde na začátku života a pak znova v pubertě. A pak už máte mozek hotový, a teď z něj tak jako pozvolna něco ubývá. Ubývá 0,1 až 0,3% ročně. Ale u těchto pacientů můžou ubít klidně 2% ročně. A to už je špatně, protože to už se prostě projeví tím, že ty rezervy klesají a v momentě, kdy s nima dojedete na kraj, tak samozřejmě ta invalidita už je nevratná. Takže tady je potřeba opravdu pečovat o každou mozkovou buňku a pokaždé, když se opijete, tak jich plno pochcípe. Tak je potřeba vědět, že tohle to není asi ten správný životní styl. Tak, tady jsou šipky, které značí aktivitu, kterou my můžeme pozorovat na rezonanci. V těch pozdních stádiích to neznamená, že tam ta aktivita není, ale je ta bariéra mezi tím mozkem a krví zavřená a už se nám tam nedostane kontrastní látka, kterou my detekujeme, tyhle ty nové léze. Takže tady to běží dál. A tady je to jakoby vyhaslé, jenomže k tomu vyhasnutí se začnou přidávat procesy stárnutí. Takže ta invalidita se zhoršuje bohužel i v těch pozdních stádiích. To onemocnění je bez léčby opravdu závažné, bez toho, že léčíme od začátku, tak přibližně po 11 až 15 letech by ten člověk v 60% dospěl k tomu, že potřebuje hůl na to, aby ušel 100 metrů. 100 metrů to je pár kroků. Jo? Takže proto je taková snaha udělat diagnózu včas, zahájit léčbu včas, aby se tohle zpomalilo, aby se tomu u některých pacientů i zabránilo. Tady je takový obrázek toho imunitního systému a té bariéry mezi mozkem a krví, to je tady, kdy vlastně rozpoznání toho antigenu k tomu dochází asi v hlubokých krčních uzlinách, protože i mozek má svůj lymfatický odtok. To se do roku 2015 vůbec nevědělo, nebo se tvrdilo, že není. A pak se tedy přišlo na to, že je. Těm lymfatickým cévám v mozku se říká glymfatické cévy. Je to proto, že to je vlastně jakoby vystláno gliovými buňkami,
To jsou ty podpůrné buňky mozku, ne ty funkční, ty neurony. Ale ty neurony by bez nich nepřežily, takže ty gliové buňky jsou strašně důležité. A ukázalo se, že tenhle ten glymfatický systém je strašně důležitý například pro uklízení všech zplodin metabolismu z toho mozku. A funguje v noci. Takže když budete šidit spánek, tak se vám tam budou hromadit produkty toho, co se neuklidí. A to je vždycky špatně. Říká se, že to je vlastně podstatou všech neurodegenerativních onemocnění. Takže o tom glymfatickém systému v současné době se hodně bádá. On jde špatně zobrazovat, ale už se ví velmi dobře, že ten spánek, hlavně ta hluboká stádia, ne ta snová, ale ta hluboká stádia spánková, v těch on pracuje a je pro ten mozek extrémně důležitý. Takže myslet si, že můžu ošidit spánek a že se toho víc naučím, když budu díl bdít, to není pravda. Jo? Tak zase takový pravidlo pro všechny, jako ne pro pacienty s rozrušenou sklerózou. No, ale my jsme pořád nevěděli, kde se odehrává to rozpoznání toho antigenu. Tak jsou to zřejmě ty hluboké krční uzliny, kam tenhle systém drénuje. Tam se vyplaví některé antigeny, jsou rozpoznány lymfocyty, které pro ně mají vrozeně udělaný receptor. Ty se tím aktivují, dokáží se množit a dokáží přelézt tu bariéru. Ta bariéra, to není jednoduché ji přelézt, i když to samozřejmě není igelitový pytlík, v kterém by byl zabalen mozek, ale není to jednoduché, ale aktivovaný lymfocyt to umí. Tady se zaktivuje znova, protože tady jsou ty antigeny, proti kterým je zaměřen. Zaktivuje mikroglii, což je makrofág, který vlezl během vývoje do nervového systému, tam se usadil a má ty samé vlastnosti. A tento makrofág je v té situaci aktivovaného imunitního systému schopen ničit ten myelin. Jo, vidíte, jak je tady rozpadlý. A dokonce existují lymfocyty, které jsou schopny překousnout to vlákno. Opravdu překousnout, protože ten děj v laboratorních podmínkách umíme namodelovat a trvá 55 minut. Takže tady je důvod, proč nám vypadává funkce. Ten myelin ten jenom rychle vede. Ale to vlákno, když je obnažené a má mít ten kabátek z toho myelínu, tak trpí a je snadno zničitelné. A tady, jak vidíte, tak se zničí a zbyde z něj tohle, to se přetrhne, udělá se tam taková koulička nebo ovoid. Ty lze počítat ve skenovacím mikroskopu elektronovým a lze spočítat, kolik těch vláken se může potrhat v tom akutním ložisku. A je to až 11 000 vláken na milimetr krychlový. A když se vám tohle stane v dráze, která vede hybnost nohy, to se nikdy neobnoví. Jo? Takže ta akutní ložiska mohou zničit tu funkci přímo. To je obrázek z toho skenovacího mikroskopu. Tady ty zelené ovoidy, které tady profesor Trapp v roce 1997 spočítal. Takhle může vypadat ten mozek po smrti, kde vidíte veliké komory, jak je ztracen ten myelín, tak samozřejmě se ten mozek smršťuje. Tohle je zánětlivé ložisko, ty drobné malé tečky, to jsou jádra těch lymfocytů, takové kulaté buňky jsou to. Tady to je průřez vlastně cévou, kolem které se to děje. A tady je likvidace toho myelínu, to je takhle ohraničené, tady to vidíte také, to je černé stříbrné barvení myelínu a tohle všechno, tady jsou místa, kde vypadl myelín. Takže my tam máme zánět, máme ztrátu myelínu a máme neurodegeneraci, to znamená ztrátu těch nervových vláken. A my jsme schopni to dneska vizualizovat už na magnetické rezonanci. Tohle může být nález při prvním vyšetření toho pacienta. Je jasné, že tohle se neodehrálo minulou sobotu, to tam vzniká nějakou dobu. Takže my dlouho víme, že ta choroba má nějaké prodromální stádium, ale nevěděli jsme samozřejmě, jak dlouhé. Kolem těch mozkových komor se vytvářejí ložiska, která jsou kolmá na tu jejich osu, to je proto, že cévy tam jdou takhle kolmo. A někdy se dělají ložiska v míše, a protože ta mícha, jsem říkala, má jenom 1 cm, jsou tam už jenom funkční vlákna pro ty končetiny, pro sfinktery, sexuální funkce, tak tam samozřejmě vypadává snadněji ta funkce. Tohle ložisko, ačkoliv vypadá děsivě, tak nemělo žádné příznaky. Tenhle ten 21-letý chlapec měl závratě a brněla ho ruka.
Jo? Ale to není z tohoto velkého ložiska. Takže v tom mozku samotném ta větší ložiska nemusí tolik vadit, kdyby takhle velké ložisko, což teda je víc než centimetr, samozřejmě bylo v míše, tak je ta mícha úplně přerušená a ten člověk ztratí hybnost od toho místa, kde je postižená. Ta místa, která vidíme na tady tom, na té sekvenci flare, kde je potlačen signál z mozkomíšního moku, který je okolo, aby jsme mohli ty ložiska dobře spočítat, tak v těch ložiscích může probíhat různá míra té neurodegenerace, to znamená té ztráty těch vláken. A to se projeví tady těmi černými dírami, které vidíme jako místa prořídnuté nervové tkáně. Říká se jim black holes a znamená to, že ten proces je destruktivní. A to je něco, co je špatně, protože to ztracené vlákno my nenahradíme. Žádná léčba ho zatím neumí nahradit. Jak my diagnostikujeme? Tak pacient přijde s nějakými příznaky, které jsou typické pro roztroušenou sklerózu, a my hledáme průkaz diseminace v prostoru a v čase. To znamená, že podáme kontrastní látku, některé ty léze můžou svítit, to znamená, je tam akutně porušená bariéra, takže to je průkaz diseminace v čase. A máme tam několik těch ložisek, čili důkaz diseminace v prostoru. Musíme vyloučit jakékoliv jiné podobné nemoci, protože některé nemoci umí napodobovat roztroušenou sklerózu. A abychom věděli, že ta bílá ložiska, která jsme viděli na té magnetické rezonanci, jsou opravdu imunitně zprostředkovaný problém, tak děláme vyšetření mozkomíšního moku, ve kterém hledáme tyhle ty proužky. Tohle je sérum, kde vidíte, že proužky nejsou, a tady jsou proužky. To jsou produkty jednotlivých B lymfocytů. B lymfocyt je buňka, která vyzrává v buňku, která umí produkovat protilátky, a jsou jich tam určité klony, zcela určité rodiny, které dělají ty samé imunoglobulíny, a proto vidíme takovéhle proužky. Tohle je ta buňka, která vyzraje z B buňky v plazmatickou buňku. To je buňka, která je metabolicky velmi aktivní, proto má tady ten světlý střed. A to je buňka, která normálně má sedět v uzlinách, ta má produkovat protilátky proti něčemu, co jste potkali, jako třeba virus chřipky nebo covid nebo něco, spalničky. A ty protilátky vás mají chránit. Tady vás nic z těch protilátek nechrání. Tady se myslí dokonce, že ty protilátky poškozují především mozkovou kůru, protože sedí tyhle ty buňky v takových skvotech nad kůrou, čili v těch obalech mozkových meningách, a tam produkují ty protilátky. To, co jediné léčebně umíme, je potlačit zánět. Když přijdou akutní příznaky, děláme to kortikosteroidy, když chceme léčit opravdu dlouhodobě, tak používáme léky, které mají méně nežádoucích účinků než kortikosteroidy, a přitom tím bráníme vzniku nových atak toho onemocnění, nových epizod, a také bráníme tím díky tomu samozřejmě té neurodegeneraci. Čím méně se odehraje těch akutních stavů, tak tím méně té neurodegenerace. To, co je naší snahou, je docílit takzvaný koncept NEDA. Koncept NEDA jsme publikovali prvně v roce 2009 na prvním léku, který jsme považovali za vysoce efektivní, byla to protilátka natalizumab, která blokuje adhezivní molekuly na těch lymfocytech, čili ty bílé krvinky nemůžou vlézt do nervového systému, protože mají zablokované ty klíče, kterými se tam dostávali. A znamená to, že ten pacient nemá žádná nová ložiska na rezonanci, nemá žádné ataky a jeho klinický stav je stabilní. Tohle dosáhnout je nesmírně obtížné. Dosáhli jsme toho v té dvouleté studii, ale dosáhnout toho v dlouhodobém horizontu je strašně obtížné. Takže ten koncept je kritizován, že jakoby se mělo ještě teda támhleto a támhleto a támhleto, ale to už by toho nedosáhl nikdo. Takže ani tohle se nám zatím u všech pacientů nedaří docílit, a dlouhodobě vůbec. Musíme také plánovat těhotenství, protože to, že ta choroba je dvakrát tak častá u žen, z toho trošku vyplývá logicky, že má určité závislosti na hladinách hormonů, a ty hormony v ženském organismu vlastně neustále kolísají.
Pro nás jsou výhodné estrogeny pro řízení imunitního systému a když chybí v menopauze, tak v menopauze nám naopak se spousta pacientů zhoršuje. Když dostanou tu substituční terapii hormonální, tak se to může krásně stabilizovat. Čili my nemáme nic proti hormonální antikoncepci, pokud je koagulační systém v pořádku a není ta dívka kuřačka. Takže snažíme se to těhotenství plánovat v době, kdy je stabilizovaná ta choroba. A máme už dneska léky, které se dají aplikovat celé těhotenství a celou dobu kojení. Takže ta žena není tolik ohrožená, jako bývala tehdy, když vlastně se vysadila ta léčba po celou dobu těhotenství. To je relativně ještě pozitivní stav, protože ta těhotná žena musí na tom plodu tolerovat antigeny, které jsou od toho otce. Čili cizí molekuly vlastně přítomné v jejím organismu a které jsou na tom dítěti a pocházejí od otce. Ale po tom porodu se může dramaticky ta situace zhoršit a k tomu je dobré to, že tedy některé léky se dneska dají dávat dlouhodobě i v tom těhotenství, eventuálně i při tom kojení. Takže, protože z kojení se udělalo takové náboženství, jakože když budete kojit, budete mít geniální dítě, to samozřejmě vůbec není pravda. Geniální dítě je genetická záležitost a dobrý vztah s tím dítětem stává tím, že se s ním mazlíte, ne s tím, že ho kojíte. To je jenom tak, jako abyste byli trošku premedikovaný vůči těm snahám pediatrů, aby matka kojila, kdo ví, jak dlouho. Tak, ale protože to náboženství je to všude v současném běžném tisku, tak jako my jsme rádi, že máme něco, přičem ta matka kojit může a nemusíme se s ní o tom dohadovat. A léčíme samozřejmě symptomy tam, kde to umíme. Neumíme třeba léčit třes. Když je postižen mozeček, dochází k vývoji třesu, který je třesem, který nemusí být v klidu, ale objevuje se před cílem. To je strašně invalidizující. Když máte parkinsonský třes u Parkinsonovy choroby, ten třes je v klidu. A když se někam snažíte trefit, tak se ten třes zmírní. Tady je to naopak. Takže to je velmi invalidizující a to se moc léčit neumí. Máme na to nějaký lék, ale on dělá taky hodně únavu a spavost, takže to není moc praktické. Ale některé jiné symptomy samozřejmě léčit umíme. Tohle to je jenom, jak vznikl ten koncept NEDA. Je to vlastně průnik těch tří situací. Ten pacient nemá relapsy, nemá disabilitu a nemá nic nového ani aktivního na magnetické rezonanci, čili je bez MRI aktivity. A i s tou velmi účinnou protilátkou, která se jmenuje natalizumab, jsme toho dosáhli jenom ve 37% pacientů a jenom 7% pacientů, kteří měli placebo, což je neúčinná látka, která vypadá stejně, tak tohodle konceptu na ty 2 roky dosáhlo. Čili vidíte, že to vůbec není jednoduché toho docílit a ty současné léky, které dneska jsou na trhu a které některé můžeme podat od začátku choroby, toho dosahují v těch 30-40% v principu. Čili pořád máme co dohánět. Tohle je jenom ukázka toho, že čím dřív se s tou léčbou začne, s tou hodně účinnou, tak tím lepší prognóza toho pacienta. A ta prognóza je důležitá nejenom pro toho člověka, protože má jinou kvalitu života, ale taky proto, že může chodit do práce. Když může chodit do práce, platí daně a není pro tu společnost finanční zátěží. Když to invalidní pacient samozřejmě spotřebovává daleko větší množství peněz z toho celkového budžetu. Takže udržet jako ty lidi v práci je vlastně cílem té terapie. Ono to vypadá možná trošku moc ekonomicky, ale uvědomte si, že když ve 40 nebudete moc pracovat, tak vás to hodí do těžké deprese, protože neuživíte rodinu, vaše děti přestanou uvažovat o tom, že by mohly studovat a vy se propadnete do té deprese, v které sedíte před tou televizí. Takže to je strašně důležité, nejenom samozřejmě z toho ekonomického hlediska, ale i z toho hlediska kvality života, pocitu sebevědomí, pocitu toho, že jsem schopen docílit těch cílů, co jsem si někdy v tom mládí dal, že docílím takové a takové kariéry a takové rodiny a budu si moc dovolit to a to. Takže to je opravdu strašně důležitá věc a ukazuje se, že jenom ty léky s vysokým účinkem jsou schopny vůbec v tomhletom pomoct. My jsme schopni, a teď teda nevím, jestli půjde pustit to video, schopni i pro tu symptomatologii, to znamená třeba zrychlení chůze. Vám to může připadat jako malý efekt,
Ale to, že ten člověk jde rychleji, když chodí o dvou berlích, to znamená, že třeba dojde včas na záchod, že to stihne. To je obrovský krok v té symptomatické léčbě ke zlepšení kvality života. Jo? Takže jsou i léky, které umí tohle, které umí zrychlit ten převod tím demyelinizovaným nervem. No a samozřejmě se snažíme pacienty naučit zdravému způsobu života. Dneska to brain health se razí ve všech chorobách, i u stárnutí. Když ten mozek používáte, tak jako svaly, tak ono to neatrofuje tak rychle. Patří to mezi ty dva orgány, jak svaly, tak mozek. Tam platí to pravidlo use it or lose it. Používej to, nebo to ztratíš. Když nebudete používat mozek, tak on bude atrofovat rychle. To je jasně prokázaná věc. Čili usadit se v invalidním důchodu v 25 před tou televizí, to je cesta do pekel. Proto my se snažíme, aby i lidé s určitými omezeními prostě pracovali, protože to přináší řád do jejich života, přináší to, že se musí pořád něco nového učit. Jo. Dneska máte málo zaměstnání, kde jako se můžete vykašlat na to a vystačit si s tím, co jste dostali při výučním listu. Jo. To jako už dneska skoro neexistuje. Takže pokud neděláte pomocného dělníka, což vy asi dělat nebudete. Takže to je opravdu strašně důležité a ti pacienti by měli vést životní styl, který zlepšuje zdraví jejich mozku, i když ho mají nemocný. Protože to jde. To se ví, že jde i u Alzheimerovy choroby, natož u onemocnění, které je zánětlivé. Čili my chceme, aby zvýšili aktivity, které zvětšují kognitivní rezervu. Vy teď zrovna pracujete na své kognitivní rezervě. Dokavať se učíte a chodíte do školy, nabýváte takzvanou kognitivní rezervu, která úplně není závislá na tom, s kolika buňkama mozku jste se narodili, ale vy je propojujete. A protože to je o sítích a o tom propojení, takže čím víc jich budete mít propojených, tím vám to bude líp myslet. A i když v průběhu života něčím onemocníte, tak máte lepší prognózu než ti lidé, co se na to vykašlali. Nejvíc v tomhletom zřejmě dělá čtení. Čím víc toho do těch 25 přečtete, tím nemyslím na mobilu, ale myslím tím jako knihy, tak tím vyšší bude vaše kognitivní rezerva. A pozor, my nemáme nic proti těm moderním technologiím. Hraní her, které nejsou jen ty střílečky, ale jsou to strategické hry na počítači, vede také ke zvýšení té kognitivní rezervy. Dokonce se uvažuje, a už se na tom v Kalifornii, na University of California pracuje, mají programy pro pacienty s roztroušenou sklerózou, které jsou založeny právě na těch počítačových hrách. A vypadá to, protože ty lidi to baví, že to bude mít nejvyšší efekt. U člověka nefunguje nic, co ho nebaví. Když jim řekneme, že mají cvičit, jakože jim to říkáme, taky musíme říct, najděte si to, co vás baví. Já nemůžu říct všem, choďte plavat, protože jako 70% řekne, že nastydne, nebaví je to, mají to daleko. Jo, najdou si prostě výmluvy. Tak někdy lidi si najdou výmluvy na všechno samozřejmě. Ale když najdeme nějaký sport, nějakou aktivitu, kterou dělali i třeba jako před lety, která je baví, tak máme větší šanci, že to budou dělat. A když to budou dělat, taková sustained activity, tak je větší šance, že to bude fungovat. Takže to platí jak o tom trénování mozku, tak o tom trénování těch svalů. Omezení kouření, omezení, my nenutíme ty lidi, aby abstinovali, ale nadměrné požívání alkoholu, zvlášť takové ty pijácké víkendy, tak to prostě zbavuje ten mozek buněk. A ta choroba taky, jo, tak proč dvě noxy spojovat? Krmíme je vitaminem D, snažíme se, aby léčili všechny další choroby, protože když vám bude s touhle chorobou 60 a budete mít vysoký tlak, tak vás nezabije roztroušená skleróza, zabije vás samozřejmě ten vysoký tlak. Takže se snažíme, aby ti lidé i pracovali se stresem, aby měli možnost přístupu k psychoterapii, zavedli jsme psychoterapii do center pro roztroušenou sklerózu, kterých je 15 v republice. Snažíme se, aby to měli ti pacienti dostupné. Snažíme se o to, aby pečovali o svoji psychohygienu a snažíme se o to, aby pracovali se stresem. No to existují už dneska ty mindfulness programy a všechny možné programy, jak pracovat se stresem, abyste se z něj nezbláznili, protože se ukazuje, že ne míra stresu je to rozhodující, ale to, jak k tomu přistupujete. Jo? Jestliže člověk celý den nespí, protože zítra bude to či ono, teda celou noc nespí, protože zítra bude to či ono,
tak samozřejmě to jeho mozku neprospívá. To já myslím, že jednoduše pochopitelné. A v budoucnu zřejmě budeme pracovat i s tím mikrobiomem. Takže závěrem. Na roztroušené skleróze lze dobře dokumentovat provázanost zánětu, neurodegenerace, imunity, těch environmentálních faktorů, těch faktorů prostředí, mikrobiomu a psychiky. A samozřejmě pracujeme s tím genetickým prostředím, ale tam s tím moc neupracujeme. S tímhle můžeme pracovat. Ovlivnění kterékoliv složky vede k ovlivnění kvality života toho pacienta a jeho stavu. Ten pacient ovšem musí spolupracovat, musí to pochopit, že se mu snažíme to vysvětlit. A je nutné včas diagnostikovat a včas léčit. A možná, že do budoucna bude možná i prevence. Děkuju vám za pozornost.